Lukáš Novotný vešel do restaurace se 3 společníky, vybral si stůl přímo uprostřed a objednal si v němčině, navíc dost nahlas na to, aby z toho udělal vtip. Očekával zmatek, rozpaky, možná i slizy, ale Sylvie si jeho objednávku jen v klidu zapsala, zopakovala ji v češtině pro potvrzení a odešla. Podnikatel svraštil obočí. Něco nevyšlo tak, jak si představoval. Restaurace v centru Prahy zažívala zrovna polední špičku. Stoly byly plné, hluk hovorů se mísil s cinkáním příborů a těžkých pivních sklenic. Sylvie tenhle rytmus moc dobře znala. 6 měsíců tu pracovala, 6 měsíců obsluhovala stoly, nosila těžké táci a usmívala se, i když k tomu neměla nejmenší důvod. Když ti 3 muži vešli, zrovna obsluhovala rodinu u rohového stolu. Okamžitě si všimla drahých obleků, těžkých hodinek na zápěstích a toho arogantního postoje lidí, kteří jsou zvyklí, že je svět obskakuje. Muž v čele měl pečlivě učesané prošedivělé vlasy, široká ramena a ten specifický způsob, jakým zabíral prostor, což umí jen lidé s opravdu velkými penězi. Přelétl pohledem po sále, jako by hodnotil, jestli je tento podnik vůbec hoden jeho přítomnosti. Záměrně si vybral stůl uprostřed, ten nejvíc na očích. Nebyla to náhoda. Sylvie dokončila objednávku u rodiny, prošla kuchyní, aby odevzdala lístek a zamířila ke stolu těch 3. Byla připravená na standardní obsluhu. Dobrý den, jídelní lístek. Máte vybráno, ale když přišla blíž, vycítila něco jiného. Všichni 3 ji bedlivě sledovali. Ne jako zákazníci sledují servírku, ale jako někdo, kdo sleduje objekt svého budoucího pobavení. Dobrý den, řekla a otevřela si poznámkový blok. Už máte vybráno, nebo si přejete ještě chvilku? Lukáš Novotný naklonil hlavu na stranu a usmál se. Byl to úsměv, který Sylvie moc dobře znala. Ten typ úsměvu, který předchází něčemu zlému. Potřebujeme čas, řekl pomalu v němčině a díval se jí přímo do očí, ale pochybuji, že zdejší kvalita bude odpovídat našim standardům. 2 muži po jeho boku se zasmáli. Jeden z nich, s brýlemi a modrou kravatou, dodal rovněž německy, aspoň to tu je levné, ne? Sylvie nemrkla, nezměnila výraz, jen dál držela otevřený blok a čekala, jako by neslyšela nic než hluk z ulice. Lukáš se na ní dál díval. Čekal. Čekal, že ho poprosí o zopakování, čekal, že zčervená, čekal, že ukáže, jak je ztracená. Ale Sylvie rozuměla každému slovu, které padlo. 4 roky pracovala na recepci a přijímala lidi z celého světa. Naučila se německy, když si povídala s německými turisty. Anglicky se naučila, když řešila stížnosti amerických biznismenů. Francouzsky s páry na líbánkách. Italsky s hlučnými rodinami. Španělština jí šla skoro sama. Japonština přišla postupně a základy čínštiny také. Rozuměla všemu, ale nehodlala jim dopřát to potěšení, aby to zjistili. Zatím ne. Problém totiž nikdy nebyl v tom místě. Bylo to pořád to samé, nikdo v ní nevěřil. Dám vám tedy ještě pár minut, řekla česky tím klidným, zdvořilým hlasem, který používala na všechny hosty. Až budete připraveni, stačí zavolat. Otočila se a odešla. Lukáš se za ní díval, svraštil obočí a obrátil se na kolegy. Ona ani nemrkla, zamumlal stále německy. Muž s brýlemi pokrčil rameny. Asi je zvyklá, že ji lidi ignorují. O 5 minut později se Sylvie vrátila ke stolu. Tentokrát už s otevřeným blokem, propiskou v ruce a naprosto profesionálním držením těla. Už jste se rozhodli. Lukáš se opřel lokty o stůl a naklonil se dopředu. Máte tu vůbec něco dobrého? Zeptal se německy, pomalu, skoro slabikoval. Sylvie si do bloku něco zapsala, aniž by se na něj podívala. Výraz ve tváři měla neutrální. Co myslíš? Zeptal se Lukáš, muže vedle sebe německy. Snad tu mají aspoň jedno slušné jídlo.
Těžko věřit, odpověděl druhý německy a tiše se zasmál. Sylvie dopsala do bloku a zvedla oči. Mohu doporučit hovězí steak s pepřovou omáčkou. Je to náš nejžádanější pokrm. Hlas měla stále pevný, profesionální, jako by se vůbec nic nestalo. Lukáš si objednal steak, ostatní dva také. Všechno si zapsala, potvrdila nápoje, poděkovala a znovu se otočila zády. Když odcházela, slyšela, jak Lukáš ještě hlasitěji v němčině pronáší. Takoví lidé se v životě nikam neposunou, ani se nesnaží porozumět světu. Sylvie sevřela blok pevněji, ale nezastavila se, neohlédla se, nedala najevo jedinou emoci. Předala lístek do kuchyně, obsloužila další 2 stoly, odnesla účet páru v rohu. Pracovala s tou stejnou efektivitou a diskrétností jako vždycky, ale uvnitř to v ní vřelo. O 20 minut později přinesla jídlo. Každý talíř opatrně položila před klienta, aniž by s čímkoliv bouchla. Dobrou chuť, řekla. Už chtěla odejít, když si ji Lukáš zavolal zpátky. Slečno. Nepoužil její jméno, i když měla viditelnou jmenovku jen slečno. Přineste ještě 1 vodu a ať je tentokrát opravdu ledová. Voda, která už stála na stole, byla poloplná a orosená chladem. Sylvie přikývla. Jistě, a šla ji donést. Když se vrátila z lahví, Lukáš zrovna probíral s kolegy nějaký obchod a plynule střídal češtinu s angličtinou. Vzal si od ní lahev, aniž by se podíval, aniž by poděkoval a pokračoval v rozhovoru, jako by byla neviditelná. Sylvie tam 2-3 vteřiny stála a čekala na cokoliv, na děkuji, na kývnutí, na jakékoliv minimální gesto uznání. Nic nepřišlo, otočila se a odešla. Ale tentokrát, když procházela kolem kuchyně, si ji vedoucí placu, Marek, stáhl stranou. Jsi v pohodě? Zeptal se tiše. Dělá ti ten stůl problémy? Sylvie se zhluboka nadechla. Ne, všechno je v pořádku. Jsi si jistá? Protože ten chlap se chová jako hulvát, můžu ho srovnat. Já to zvládnu, Marku. Vynutila si malý úsměv. Už jsem viděla horší. A byla to pravda. Viděla, ale to neznamenalo, že to bylo snazší. Směna pokračovala. Lukáš a jeho kolegové dojedli, objednali si dezert, vypili kávu. Celou dobu utrušovali v němčině uštěpačné komentáře o podniku, o jídle, o úrovni lidí, kteří v takových místech pracují. Sylvie všechno slyšela, každé slovo si vryla do paměti, ale její tvář zůstávala prázdná. Když nakonec požádali o účet, Lukáš jí podal kreditní kartu, aniž by na ní pohlédl. Přinesla terminál, on zaplatil, podepsal účtenku a nenechal žádné dýško. Pak vstal, upravil si sako a poprvé se na Sylvii podíval se skutečnou pozorností. Děkuji, řekl česky. Jeho tón byl ale blahosklonný, jako by jí dělal laskavost. Snažila jste se. Všichni 3 se smíchem vytratili z restaurace. Sylvie zůstala stát u prázdného stolu a držela táce špinavým nádobím. Ruce se jí trochu třásly, ne strachem, ale potlačovaným hněvem. Marek se objevil vedle ní. To byl ale kretén. To jo. Ale on se vrátí. Jak to víš? Protože lidi jako on se vždycky vracejí. Otočila se směrem do kuchyně. A až se vrátí, bude to jiné, protože něco se změnilo. Lukáš překročil hranici a Sylvie byla připravená jednat. Té noci se Sylvie vrátila domů s unaveným tělem a těžkou hlavou. Byt na Žižkově byl malý, 1 pokoj a kuchyňka ve starém činžáku. Nájem byl zase ve skluzu. Účet za elektřinu po splatnosti. V lednici jen ten nejnutnější základ. Hodila kabelku na starý gauč a šla rovnou do sprchy. Pod proudem horké vody konečně dovolila svým stuhlým ramenům, aby se uvolnila. Zavřela oči a v myšlenkách se vrátila o 4 roky zpět, do doby, kdy všechno bylo jinak. Grand Hotel Praha stál přímo v turistickém srdci města.
5 hvězdiček, mramorová recepce, hosté z celého světa. Sylvie tam začínala ve 22 jako recepční. Když nastoupila, neuměla pořádně nic, jen češtinu a školní angličtinu, která sotva stačila na základní konverzaci. Ale hotel se nikdy nezastavil. Němci přijížděli a ptali se na výlety. Frankouzi si stěžovali na klimatizaci. Italové chtěli vědět, kde se dá dobře najíst, Američané se ptali úplně na všechno. A Sylvie tam stála za tím obrovským pultem bez možnosti říct nevím nebo nerozumím. A tak se začala učit tou nejtěžší, ale nejopravdovější cestou. Zapisovala si fráze, které slyšela. Ptala se hostů, jak se řekne to či ono. Stáhla si do mobilu aplikace a studovala o pauzách na oběd. Po nocích sledovala videa na YouTube. Dělala spoustu chyb, pletla si slovíčka, ale nevzdávala to. O 2 roky později už mluvila plynně anglicky, funkčně německy, měla základy francouzštiny a italština se lepšila každým dnem. Španělština přišla přirozeně. Japonštinu odkoukala od staršího páru, který v hotelu strávil 3 týdny a měl svatou trpělivost jí učit. Čínština byla nejtěžší, ale dokázala si poradit. A to nejlepší na tom bylo, že nikdo v hotelu neměl tušení, jak obrovský potenciál v sobě skrývá. Manažeři ji milovali, Sylvie vyřeší všechno. Říkávali, můžete za ní poslat jakéhokoliv cizince. A taky to dělali. Stala se osobou, za kterou všichni šli, když měli problém se zahraničními hosty. Pak ale hotel zkrachoval. Finanční krize, nahromaděné dluhy. Jednoho rána svolali všechny zaměstnance a oznámili jim to 30 dní na ukončení provozu. A potom už každý sám za sebe. A tak se vrátila ta otázka, dokáže ji svět znovu vidět, nebo se stane opět neviditelnou. Sylvie hledala práci v jiných hotelech. Rozeslala životopis na desítky míst, ale Praha sice měla hotelů spoustu, většina z nich však zrovna po krizi nenabírala a držela si stávající týmy. Odpovědi byly vždy stejné. Váš životopis si uložíme. Pokud se uvolní místo, ozveme se vám. Momentálně nemáme volnou pozici. Měsíce plynuly. Peníze došly. Nájem se zpozdil. Elektřinu jí málem 2krát odpojili. Sylvie potřebovala cokoliv. Cokoliv, co by zaplatilo účty. Pak uviděla inzerát té restaurace. Přijmeme servírku. Praxe není nutná. Dostavte se osobně. Šla tam ještě ten samý den. Manažer Marek se na ní podíval a zeptal se, jestli má zkušenosti s obsluhou. Řekla, že ano. Okamžitě ji přijal. Stala se z ní odbornice na polikání vlastní hrdosti. Neptal se na jazyky, neptal se na hotel, neptal se na nic víc než na základy. A Sylvie mu nic neřekla, protože věděla, že by to nezměnilo vůbec nic. V téhle restauraci nikdo nemluvil německy ani francouzsky. Nikdo nepotřeboval překládat. Zákazníci byli místní, obyčejní Češi, kteří si objednali hotovku a platili v hotovosti. Byla jen další servírka a to bylo v pořádku, alespoň to platilo složenky. Ale toho večera, po 6 měsících nošení talířů, aniž by využila cokoliv z toho, co se tak tvrdě naučila, vešel Lukáš Novotný a rozhodl se, že je neviditelná, že je hloupá, že ničemu nerozumí. A to bolelo způsobem, který Sylvie nečekala. Vylezla ze sprchy, zabalila se do ručníku a sedla si na okraj postele. Vzala do ruky mobil a otevřela aplikaci na němčinu, kterou tam pořád měla nainstalovanou. Měsíce ji nepoužila. Displej ukazoval. Řada 214 dní dokončena. Úroveň B2. Zavřela aplikaci, lehla si na postel a zírala do stropu. Lukáš si myslel, že nerozumí, že je jen ubohá servírka, co umí tak maximálně zapsat objednávku. Smál se jí, dělal si z ní legraci, jednal s ní jako s někým podřadným, ale Sylvie se rozhodla nereagovat. Ne proto, že by se bála, ne proto,
že by byla slabá, ale proto, že věděla, že kdyby v tu chvíli ukázala, co umí, nic by to nezměnilo. Bylo by to jen rychlé setření, moment překvapení a pak nic. Lukáš by zůstal tím, kým byl, a ona by dál roznášela pivo. Ale něco v ní se probudilo. Něco, co posledních půl roku spalo. Touha být viděna, být uznána, použít to, co se s takovým úsilím naučila. Znovu vzala mobil a otevřela prohlížeč. Napsala: volná místa pro překladatele, volná místa pro bilingvní asistenci. Stále to samé. Stejné firmy, stejné požadavky. Minimálně 5 let praxe, dokončené vysokoškolské vzdělání v oboru filologie, ochota cestovat. Sylvie neměla diplom. Všechno se naučila sama, v praxi, za pultem, metodou pokusu a omylu. Ale to pro nikoho na papíře nic neznamenalo. Zavřela prohlížeč a hodila telefon zpátky na postel. Zítra je taky den. Další směna, další stoly, další zákazníci. A možná, jen možná, se Lukáš Novotný vrátí, protože lidé jako on se vracejí. Miloval publikum, miloval pocit nadřazenosti. A jestli se vrátí, Sylvie bude připravená. Ještě přesně nevěděla, co udělá, ale věděla, že už to nenechá jen tak být. Zasla a zavřela oči. Tělo křičelo únavou, ale mysl pracovala na plné obrátky. Přemýšlela, plánovala, představovala si různé scénáře a poprvé za 6 měsíců usnula s něčím jiným, než byly starosti. O 3 dny později se Lukáš Novotný vrátil. Byl čtvrtek, čas oběda. Restaurace byla opět narvaná k prasknutí. Sylvie zrovna balancovala se 2 talíři, když viděla, jak se dveře otevírají. Lukáš vešel, tentokrát sám. Tmavě modrý oblek, kožená aktovka v ruce, telefon přilepený k uchu. Mluvil nahlas, gestikuloval a zabíral prostor jako vždy. Sylvie se zrychlil tep, ale nezastavila se. Donesla jídlo na stůl, pozbírala prázdné talíře z dalšího a vrátila se k pultu. Marek zrovna třídil lístky. Ten chlap se vrátil, řekl potichu a nenápadně ukázal směrem k Lukášovi. Ten hulvát minule. Chceš, abych tam poslal někoho jiného? Sylvie se zhluboka nadechla. Ne. Vezmu si ho. Márek svraštil obočí. Jsi si jistá? Jsem. Vzala si blok, upravila si zástěru a zamířila ke stolu, který si Lukáš vybral. Byla to ta samá místa uprostřed. Samozřejmě, když k němu došla, stále telefonoval. Dělal volnou rukou široká gesta. Mluvil s někým na druhé straně linky anglicky. Yes, I understand the concern, but we need to close this deal by Friday. Ano, chápu vaše obavy, ale musíme tu dohodu uzavřít do pátku, říkal netrpělivě. No, that's not acceptable. Push them harder. Ne, to je nepřijatelné. Zatlačte na ně víc. Sylvie tam stála a čekala. 10 vteřin, 20, 30. Lukáš se na ní ani jednou nepodíval. Nakonec hovor ukončil a zprutka hodil telefon na stůl. Pak zvedl oči, uviděl Sylvii a zatvářil se jako někdo, kdo si právě vzpomněl na něco velmi nepříjemného. A zase vy, řekl bez pozdravu, bez špetky slušnosti. Přineste mi jídelní lístek. Sylvie otevřela blok. Naši nabídku už znáte, pane. Přejete si, abych vám něco doporučila, nebo si vyberete sám? Lukáš si ji tentokrát prohlédl o něco pozorněji, jako by se snažil pochopit něco, co nedávalo smysl. Vy máte dobrou paměť, co? Pamatujete si zákazníky? Pamatuji si ty, kteří se vracejí. Usmál se. Nebyl to laskavý úsměv. Dobře, takže už asi víte, že netoleruji vlažné jídlo a pomalou obsluhu. Mluvil pomalu, jako by to vysvětloval malému dítěti. Rozumíte? Rozumím. Výborně. Lukáš otevřel aktovku, vytáhl nějaké papíry a začal si v nich číst. Dám si hovězí sték, propečený. K tomu rýži, hranolky a perlivou vodu. Rychle.
Sylvie si vše zapsala. Ještě něco? Ne, ani nezvedl hlavu, už byl začtený do dokumentů, úplně mimo realitu restaurace. Otočila se k odchodu, ale než stihla udělat 2 kroky, znovu uslyšela jeho hlas, tentokrát v němčině. Tohle místo je pořád tak smutné, pronesl. Neříkal to nikomu konkrétnímu, spíš si mluvil sám pro sebe, ale dost nahlas na to, aby ho slyšela. Ale aspoň je tu levné jídlo. Sylvie se zastavila. Cítila, jak se jí krev nahrnula do tváří. Její ruce pevně sevřely notes. Mohla se otočit, mohla mu odpovědět, mohla mu ukázat, že rozumí každému jeho ubohému slovu. Ale neudělala to. Zhluboka se nadechla, napočítala do 3 a pokračovala v chůzi. Předala objednávku do kuchyně, obsloužila další 2 stoly, roznesla pití, sklidila nádobí. Pracovala na autopilota, ale mysl jí jela na maximum. Lukáš se vrátil. A vrátil se sám, bez publika, bez kolegů, na které by musel dělat dojem. To měnilo úplně všechno. O 15 minut později přinesla jeho objednávku. Opatrně položila talíř na stůl. Dobrou chuť. Lukáš si uřízl kousek steaku, ochutnal a s výrazem hlubokého znechucení talíř odsunul. Je to suché, prohlásil. Chtěl jsem ho propečený, nespálený. Sylvie pohlédla na talíř. Maso bylo udělané naprosto přesně tak, jak si poručil. Přejete si, abych požádala kuchyň o nový? Zeptala se, přičemž si zachovala klidný hlas. Ne. Nemám čas tu znovu čekat. Uřízl si další kousek, s nevolí ho začal žvíkat a dodal. Ale příště dávejte pozor na to, o co si zákazník žádá. Jistě, pane. Lukáš k ní zvedl zrak. Vy jste byla vždycky takhle mdlá, zeptal se, naklonil hlavu. Nebo jenom když obsluhujete mě. Sylvii se bolestně sevřelo na hrudi, ale její tvář neprozradila vůbec nic. Nerozumím vaší otázce. Nechte to plavat. Mávl rukou, jako by odháněl otravný hmyz. Prostě běžte. Otočila se, že odejde, ale v tu chvíli se za ní znovu ravnil, tentokrát zase v němčině. Takoví lidé to v životě nikdy nikam nedotáhnou. Řekla naštvaně, řezal další kus masa. Zůstanou trčet na tom samém místě až do konce života. Sylvie se zastavila v půli kroku. Ta slova ji zasáhla jako rána pěstí. Ne kvůli své krutosti, ale kvůli své mrazivé přesnosti. Protože část jejího já se opravdu bála, že je to pravda. Že uvízne zrovna tady, roznášející talíře, neviditelná, zapomenutá. Pomalu se otočila. Lukáš dál nevzrušeně jedl, úplně lhostejný, přesvědčený, že už je dávno pryč. A v ten moment se Sylvie rozhodla. Došla zpátky k jeho stolu a zůstala stát přímo u něj. Čekala. Lukáš si uvědomil její přítomnost a podrážděně zvedl zrak. Co se děje teď? Sylvie uchopila blok oběma rukama, nadechla se a s dokonalou výslovností, kterou si procvičovala 100krát, pronesla v plynulé němčině. Steak je propečený přesně tak, jak jste si přál, pane. Lukášova vidlička zůstala viset ve vzduchu. Zamrkal. 1, 2krát. Jako by se jeho mozek snažil zoufale zpracovat informaci, kterou právě zachytil. Co? Co jste to říkala? Zeptal se česky, hlasem náhle o dost tižším a podezřívavějším. Sylvie zopakovala, stále v němčině, nespěchala. V hlase neměla vztek, jen naprostou čistotu a jistotu. Steak je propečený přesně podle vaší objednávky. Lukáš položil vidličku na stůl, opřel se o opěradlo židle a zíral na ní, jako by ji viděl poprvé v životě. Vy mluvíte německy? Ano. Kdy? Od chvíle, co jsem se to naučila. Krátce se zasmál. Byl to smích naprosto bez humoru. Takže vy jste rozuměla úplně všemu, co jsem tu ty minulé dny říkal. Ano, všemu. Lukášova tvář zrudla. Ne hanbou, zlostí. A proč jste nic neřekla dřív? Sylvie na něj dál pevně hleděla, protože jste se neptal. Lukáš byl jen zosobněním jejího problému.
Skutečný problém byl mnohem starší a hlubší. Ticho, zbytek restaurace dál hlučel a duněl svým vlastním životem, ale prostor kolem Lukášova stolu stěžkl. Naklonil se tělem dopředu, opřel se lokty o stůl a usmál se. Nebyl to ale přátelský úsměv. Byl to úsměv muže, který právě přijal výzvu. Zajímavé, pronesl a přepnul zpět do němčiny. Takže servírka tu má nějaké skryté triky. Sylvie mu odpověděla. Stále perfektní němčinou. To nejsou triky, jsou to schopnosti. Lukáš se znovu uchechtl. Schopnosti. Zopakoval to slovo, jako by bylo k smíchu. A kolika jazyky tedy mluvíte? 2, 3. Smích mu zamrzl na rtech, když Sylvie klidně odpověděla. 7. Zůstal na ní zírat. Zpracovával to. 7. Stůl vedle nich stichl. Marek v dálce stál s tácem v ruce a pozoroval je. Jakoby celá restaurace vycítila, že se děje něco neobvyklého. Jakými? Česky, anglicky, německy, francouzsky, italsky, španělsky a japonsky. Plus základy čínštiny, ale tu nepovažuji za plynulou. Lukáš několik vteřin mlčel. Pak vzal sklenici s vodou, napil se a pomalu ji položil zpět. Vy lžete. Nelžu. Dokažte to. Sylvie se mohla urazit. Mohla se k němu otočit zády a nechat ho být. Ale neudělala to, protože věděla, že tohle je její chvíle. Šance ukázat mu, že je mnohem víc, než za co jí měl. Jak chcete, abych to dokázala? Zeptala se stále německy. Lukáš vzal do ruky telefon, něco rychle naťukal a obrátil k ní displej. Byla to věta ve francouzštině. Přečtěte to. Sylvie to plynule a s dokonalým přízvukem přečetla ve francouzštině. Perfektní, procedil a naťukal další. Italština. Přečetla to. Zkusil japonštinu. Přečetla ji. S každým dalším jazykem se jeho tvář víc a víc stahovala, napínala se. Jakoby si začal uvědomovat, že udělal velkou chybu. Nakonec odložil telefon na stůl a upřeně se na Sylvii podíval s výrazem, který nedokázala úplně rozluštit. Vztek? Překvapení? Respekt? Jak může proboha servírka mluvit 7 jazyky? Zeptal se, tentokrát už česky. Nebyla jsem vždycky servírka, odpověděla rovněž v češtině. Pracovala jsem v luxusním hotelu. Naučila jsem se je, protože to bylo potřeba. A tady pracuji ze stejného důvodu. Z potřeby. Lukáš mlčel. Podíval se na svůj talíř, pak na dokumenty rozházené po stole a nakonec zpět na ní. Vy tu plýtváte svým talentem, řekl tiše. Sylvie neodpověděla. Kolik vám tady platí? To není vaše věc. Lukáš se usmál. Tentokrát to bylo úplně jiné. Už to nebylo blahosklonné. Bylo to upřímné. Máte pravdu, není. Vzal si ubrousek, otřel si ústa a vstal. Přineste mi účet. Sylvie pro něj došla. Když se vrátila, Lukáš zaplatil v hotovosti a poprvé nechal dýško. Opravdu štědré. Než odešel, zastavil se u ní. Měla byste si najít lepší práci, řekl. Někdo s vaším talentem by neměl roznášet jídlo a pak prostě odešel. Sylvie zůstala stát s bankovkami v ruce a cítila, jak jí prudce buší srdce, protože něco se pohnulo. Lukáš ji viděl. Konečně ji někdo viděl opravdovou. A poprvé po mnoha měsících měla pocit, že možná, jen možná, tohle ještě není konec jejího příběhu. Nebylo to vítězství. Byl to jen začátek dalšího testu. Co však nevěděla bylo, že Lukáš Novotný se právě chystá udělat něco, co změní všechno. O 2 dny později si Marek zavolal Sylvii do skladu. Ten chlap se vrátil, ten Lukáš. Nechal tu číslo a říkal, že pro tebe má pracovní nabídku. Sylvie si vzala papírek s číslem a zírala na něj. Mohla to být past. Nebo to taky mohla být příležitost, na kterou tak dlouho čekala. Ještě ten večer mu zavolala. Lukáš to zvedl po prvním zazvonění. Sylvie, věděl jsem, že zavoláte. Přešel rovnou k věci.
Mám poradenskou firmu s mezinárodní klientelou. Před pár dny mi odešla asistentka. Potřebuju někoho, kdo ovládá jazyky a zvládne obrovský tlak. Nástupní plat je 3násobek toho, co máte teď. Sylvii poskočilo srdce. Lukáš jí nedělal laskavost. Měl problém a ona byla to nejschopnější a nejefektivnější řešení, na jaké narazil. Ale má to háček, chci si vás otestovat, pokračoval. V pátek mám jednání s Japonci. Přijdete tam, všechno si poznamenáte a po schůzce mi dáte podrobný report. Pokud to zvládnete, jste přijatá. Beru to. Výborně. Pošlu vám adresu. Nastal pátek. Sylvie si za poslední peníze na splátky koupila kostýmek, do ranních hodin studovala biznisovou terminologii. K Lukášově kanceláři dorazila o 15 minut dřív. Byla to moderní prosklená budova v pražském Karlíně. Vyjela výtahem nahoru a snažila se zahnat nervozitu. Lukáš už na ní čekal v zasedačce. Jste připravená? Klienti tu budou za 10 minut. Jsou to Japonci a budou mluvit rychle. Zapište si všechno a pak mi přesně řeknete, co jste pochopila. Posadila se a zhluboka se nadechla. Manažeři vešli dovnitř, tmavé obleky, uzavřené výrazy. Schůzka začala a už po 5 minutách si Sylvie uvědomila obrovský problém. Byla úplně ztracená. Mluvili příliš odborně, byli rychlí, používali biznisové zkratky, které nikdy neslyšela, a technologické termíny, se kterými se na hotelové recepci neměla šanci setkat. Vrátila se stará panika. Co když na to prostě nemá? Jeden z japonských zástupců se k ní otočil a zeptal se jí v japonštině: rozumíte tomu, o čem tu diskutujeme? Všechny oči v místnosti se upřely na ni. Hrobové ticho. Oba japonští biznismeni čekali na odpověď. Lukáš na ni taky koukal, byl napjatý a vypadal, jako by se v duchu modlil, aby se před nimi nezhrutila. Sylvie se zhluboka nadechla. Mohla zalhat. Mohla předstírat, že rozumí naprosto všemu, ale moc dobře věděla, že by na to při následném reportu přišli. Nejen, že by nezískala tu práci, ale ztratila by i tolik těžce vybojovaný respekt. A tak se rozhodla udělat něco jiného. Rozhodla se být absolutně upřímná. Rozumím většině kontextu, odpověděla klidně v japonštině, dívajíc se přímo na muže, který se ptal. Ale některé specifické technické výrazy z vašeho oboru jsou pro mě nové. Kdybyste u důležitých pasáží mohli mluvit o maličko pomaleji, velmi mi to pomůže vše přesně zaznamenat. Japonský manažer překvapeně zamrkal. Pak se podíval na svého kolegu a nepatrně se usmál. Je upřímná, řekl mu japonsky. To je velmi vzácné. Druhý muž souhlasně přikývl. A její japonština je skvělá. Rozhodně lepší než toho amerického asistenta, co nás měl na starosti minulý týden. Lukáš, který nerozuměl ani slovu, se zamračil. Je všechno v pořádku? Zeptal se rychle anglicky. První japonský manažer mu odpověděl v angličtině. Ano, naprosto. Jen jsme chválili vaši novou asistentku. Má výbornou výslovnost a velmi profesionální přístup. Lukáš okamžitě uvolnil napjatá ramena a podíval se na Sylvii s něčím, co hraničilo s pýchou. Skvěle. Můžeme tedy pokračovat. Jednání běželo dál. Tentokrát Japonci, kdykoliv došli k technické části, mírně zpomalili. Vysvětlovali kontext a Sylvie to s jistotou stíhala. Popsala stránky bloku. Jména, čísla, data, podmínky smlouvy, obavy ohledně termínů, konkrétní požadavky na dodávky. O 1,5 hodiny později schůzka skončila. Manažeři vstali, potřásli si s Lukášem rukou a těsně před odchodem se jeden z nich otočil k Sylvii. Bylo mi potěšením se s vámi setkat, řekl japonsky. Doufám, že spolu budeme spolupracovat i nadále. Sylvie oplatila úsměv. Potěšení je na mé straně. Odešli. Jakmile zapadly dveře,
Sylvie ze sebe konečně vydechla všechen zadržovaný vzduch. Lukáš se svalil zpátky do křesla, promnul si rukama obličej a uchechtl se. Pane Bože, byl jsem spocený až na zádech. Podíval se na ní. Byla jste skvělá. Zvládla jste to perfektně. Zvlášť tu část, kdy jste na rovinu přiznala, že ne všemu rozumíte. Myslela jsem, že mě to bude stát tohle místo. Stálo by, kdybyste lhala. Lukáš vstal a přešel k oknu. Víte, kolik lidí tímhle testem prošlo přede mnou a dělalo, že všemu rozumí. A pak mi odevzdali report, který byl úplně mimo a plný smyšlených nesmyslů. Otočil se k ní. Vy jste byla upřímná. A to má v tomhle biznisu mnohem větší cenu než předstírání dokonalosti. Sylvie ucítila, jak z ní padá obrovská tíha. Takže jsem prošla? Ještě ne. Lukáš si sedl zpět ke stolu. Potřebuju ten report. Chci všechno, co říkali v češtině. Může to být písemně, nebo mi to prostě odříkáte. Záleží na vás. Raději ústně, je to rychlejší. Tak spustě. Sylvie si srovnala poznámky a začala mluvit. Mluvila o obavách manažerů ohledně dodacích lhůt, o vysokých požadavcích na kvalitu výstupů, o penálech za prodlení, které chtějí vložit do smlouvy. Zmínila i jejich přesvědčení, že rozpočet je příliš nadsazený a jejich cíl snížit finální částku alespoň o 10%. Mluvila 15 minut v kuse, nezadrhávala se, nehledala slova. Když skončila, Lukáš měl na tváři široký úsměv. Perfektní, řekl. Pochytila jste úplně všechno. Dokonce i detaily, které mě unikly, protože jsem se plně soustředil na formulaci odpovědí. Překřížil si ruce na hrudi. Jste přijatá. Sylvie v tu chvíli pochopila. Tohle nebyla šarita, nebyl to soucit. Byla to čistě pragmatická sázka. A vyhrála. Vážně? Naprosto vážně. Začínáte v pondělí v 8 ráno. Vzal ze stolu desky a vyndal několik papírů. Tohle jsou návrhy smlouvy. V klidu si to přes víkend pročtěte, podepište a v pondělí mi to přineste. Kdybyste měla jakýkoliv dotaz, prostě zavolejte. Lukáš se nestal přes noc lepším člověkem. Prostě si uvědomil, jak je pro něj Sylvie užitečná. Sylvie ty papíry převzala, ruce se jí jemně třásly. Nemohla tomu uvěřit. Skutečně se to dělo. Děkuji, řekla a hlas se jí trochu zlomil. Opravdu moc děkuji. Nemáte za co. Zasloužila jste si to. Lukáš se posadil zpět za monitor. Joe a Sylvie, budete potřebovat firemní oblečení. Alespoň 3 slušné kostýmy na týden. Firma to neproplácí, ale jestli potřebujete, mohu vám vyplatit zálohu ve výši poloviny prvního platu hned. To bych potřebovala. Domluvte se venku s Klárou na recepci, ona to s vámi vyřídí. Už zase zíral do obrazovky a psal do klávesnice. Uvidíme se v pondělí. Sylvie vyšla z kanceláře, jako by se vznášela. Na recepci probrala vše s Klárou, podepsala papír na zálohu a vyšla před prosklenou budovu. Ranní pražský vzduch byl chladný, ale jí to nevadilo. Vytáhla telefon a vytočila Marka z restaurace. Sylvie, všechno v pořádku? Marku, já to zvládla. Hlas jí přeskakoval dojetím. Dostala jsem tu práci. Na druhé straně bylo vteřinu ticho a pak se ozval Markův nadšený hlas. Já to věděl, že to dokážeš. Moc ti gratuluju, holka, strašně moc. Budu muset odejít z restaurace. Já vím, s tím si nelam hlavu. Zasloužíš si mnohem víc, než jen lítat s talířema. Na chvíli se odmlčel. Kdy nastupuješ? V pondělí. Tak si užij víkend, pořádně si odpočiň a pak jim tam ukaž, co v tobě je. Sylvie zavěsila. Zůstala stát na chodníku a dívala se nahoru na ty prosklené kanceláře odrážející ranní slunce. Během jediného týdne se jí život obrátil vzhůru nohama. A to všechno kvůli arogantnímu muži, který se jí pokusil ponížit v zapadlé hospodě. Víkend utekl jako voda. Sylvie zašla na nákupy,
Pořídila si elegantní business módu, uklidila si byt, zaplatila všechny dlužné složenky a poprvé po neskutečně dlouhé době se vyspala tak, že se ráno necítila zbytá. Přišlo pondělí. Vstala brzy, pečlivě se upravila a do kanceláře dorazila 1/4 před 8. Klára ji uvítala s úsměvem a ukázala jí její nový stůl. Byl hned před Lukášovou kanceláří, vybavený počítačem, telefonem a štosem připravených dokumentů. Kdybys cokoliv potřebovala, prostě křikni, mrkla na ní Klára. Sylvie si sedla, zapnula počítač a rozhlédla se. Působilo to neuvěřitelně neskutečně. O 8:30 dorazil Lukáš s kávou v ruce. Dobré ráno. Vyspala jste se? Výborně. To je dobře, protože dnešek bude záhul. Položil jí na stůl seznam. Tohle jsou klienti, které dnes musíte obvolat. Většina mluví anglicky, ale jsou tam i 2 Němci a 1 Francouz. Potřebuji, abyste na tento týden sjednala schůzky, potvrdila přesné časy a poslala mi finální harmonogram do mailu. Sylvie vzala seznam. 9 jmen, 9 mezinárodních hovorů. Stihnete to do konce pracovní doby? Stihnu. A taky to stihla. Obvolala všechny. S lehkostí přepínala mezi 3 různými jazyky. Dohodla 6 důležitých setkání, vyřešila komplikace spojené s časovými posuny a přesně v 5 hodin odpoledne přistál Lukášovi v mailu dokonalý report. Odpověděl za 2 minuty. Excelentní práce. Můžete jít domů. Sylvie vypla monitor, vzala si kabelku a nastoupila do výtahu. Zadívala se na svůj odraz v zrcadle. Byla unavená, ale ten pocit štěstí a hrdosti v jejich očích byl k nezaplacení. Následující týdny byly šíleně intenzivní. Schůzky, hovory, nekonečné překlady, dokonce i rychlé služební cesty mimo republiku. Sylvie se učila za pochodu a brzy si ten šílený rytmus zamilovala. Lukáš byl velmi náročný šéf, ale uměl být spravedlivý. Postupně se jejich vztah začal měnit na něco, co připomínalo skutečné partnerství. O 3 měsíce později už Sylvie dokázala vést menší jednání úplně sama. Firma navenek působila stabilně a obrovsky, ale pravdou bylo, že stála jen na několika málo obřích kontraktech. A jak už Sylvie pochopila, v tomhle biznisu stačí, aby padl jeden a celá budova se začne třást. Jedno úterní odpoledne zavolal rozuřený německý klient, zpožděný projekt, přetažené termíny. Hrozil okamžitým zrušením smlouvy. Lukáš byl zrovna mimo zemi. Sylvie ten hovor vzala. 40 minut do něj hučela v plynulé němčině, trpělivě ho uklidňovala, vyjednala nové krizové termíny a celou smlouvu doslova vytrhla hrobníkovi z lopaty. Když se Lukáš vrátil do Prahy, celá kancelář o tom mluvila. Sylvie to zachránila úplně sama, byla neskutečná. Lukáš si ji zavolal a usmál se. Věděl jsem, že to zvládnete. Poprvé po neskutečně dlouhé době měla Sylvie pocit, že konečně našla své místo ve světě. Ale o 2 týdny později, ve čtvrtek, se něco zvrtlo. Lukáš vešel ráno do kanceláře s podivným výrazem ve tváři. Byl zamračený, zachmuřený. Zastavil se u jejího stolu. Sylvie, pojďte ke mně do kanceláře. Když vešla, zavřel dveře. Musím vám něco říct, začal a opřel se o hranu pracovního stolu. A nebude se vám to líbit. Sylvie se sevřel žaludek. Co se děje? Lukáš se zhluboka nadechla. Pamatujete si na to, jak jsme se poprvé potkali v té restauraci? Samozřejmě, nebyla to náhoda. Podíval se do země. Můj dobrý kamarád dělal manažera v Grand Hotelu Praha. Vyprávěl mi o neuvěřitelné recepční, která plynule mluví hromadou jazyků a kterou museli pustit, když hotel zavřeli. Lukáš znovu zvedl zrak. Zaujalo mě to. Chtěl jsem vědět, kde jste skončila. Nechal jsem si to zjistit a zjistil jsem, že roznášíte pivo. Jel jsem do té restaurace, abych si ověřil, jestli jste to opravdu vy. Sylvii úplně stuhla krev v žilách.
A co jako? A pak jsem to přepískl, projel si rukou vlasy. Původně jsem chtěl jen vidět, jak reagujete, ale moje zpropadené ego zase převzalo kontrolu. Chtěl jsem si dokázat, že jsem lepší. Mluvil jsem schválně německy. Byl jsem hulvát, udělal jsem si z vás cvičný terč. Zpříma se jí podíval do očí. Opravdu mě to mrzí. Sylvie si skřížila ruce na hrudi. Co přesně po mně chcete, abych s touhle informací udělala? Nic. Jen jsem chtěl, abyste to věděla. Odlepil se od stolu. Jestli chcete podat výpověď, naprosto to pochopím. Dám vám ty nejlepší doporučení, vyplatím vám tučné odstupné. Co jen budete chtít. Sylvie na něj dlouze hleděla. Byl v ní vztek? Ano. Ale bylo v ní i něco jiného. Pochopení. Protože ať už to byl jakkoliv arrogantní test, nakonec to vyšlo. Stála tady, v moderní kanceláři, měla práci, kterou si zasloužila, využívala naplno svůj mozek a neustále rostla. Kdyby Lukáš tu hranici tehdy nepřekročil, dost možná by tam stále nosila guláše a utírala stoly. Já nikam nepůjdu, řekla konečně. Lukáš překvapeně zamrkal. Ne? Ne. Ale něco mi dlužíte. S úlevou se usmál. Dlužím vám toho mnohem víc, tak začněme třeba okamžitým přidáním platu. Zasmál se. Platí. A tak Sylvie zjistila, že ty nejtěžší a nejkřivější situace vás občas mohou dovést na to nejlepší možné místo. Ale příběh tímhle ještě nekončil. Uběhlo dalších 6 měsíců její práce pro Lukáše. Byla to dřina, ale zbožňovala to. Vstávala za tmy, do kanceláře chodila první, ladila agendu, brala ranní mezinárodní hovory, účastnila se strategických porad. Byla to práce jejich snů. Skvělý plat jí umožnil smazat veškeré stíny minulosti. Nájem byl zaplacený dopředu, lednice byla vždy plná, obměnila si šatník, aniž by musela koukat na cenovky. Vztah s Lukášem se dostal na úplně jinou úroveň. Po jeho přiznání o onom testu si k sobě vybudovali absolutní důvěru. On si vážil její neústupnosti a brilantního rozumu, ona respektovala jeho tah na branku a byť opožděnou upřímnost. Jenže jednoho sichravého úterního rána se všechno začalo sypat. Lukáš přišel do práce a byl bledý jako stěna. Prošel bez pozdravu rovnou kolem Sylvie na stolu a zamkl se u sebe. Sylvie svraštila čelo. To u něj vůbec nebylo zvykem. Za 15 minut pootevřel dveře. Sylvie, prosím vás. Vešla. Lukáš seděl zborcený ve svém koženém křesle a slepě zíral do vypnutého monitoru. Sedněte si, řekl, aniž by k ní otočil hlavu. Posadila se. Stalo se něco? Lukáš k ní konečně upřel zrak. Oči měl podlité. Firma má obrovské finanční potíže. Sylvie se znovu stáhl žaludek. Jak moc obrovské? Spadly nám 2 ze 3 největších kontraktů. Klienti vycouvali doslova za 5 minut 12 a naše fixní náklady jsou neskutečně vysoké. Zabořil si tvář do dlaní. Budu muset drasticky seškrtat rozpočet. Propouštět. Vyhodíte mě? Ne. Odpověděl naprosto okamžitě. Ne, vy jste naprosto nepostradatelná, ale musím okamžitě propustit 3 lidi z administrativy a plošně snížit platy. Jen dočasně. Sylvie ucítila nával úlevy, který se v zápětí smísil s obrovským pocitem viny. O kolik se bude snižovat? 20%. Na 3 měsíce. Pak si sedneme a uvidíme. 20%. Sylvie si to v hlavě rychle propočítala. Pořád by to stačilo na všechny poplatky, ale musela by se hodně hlídat. V pořádku, řekla tiše. Já to chápu. Lukáš se na ní podíval s hlubokou vděčností. Děkuji, moc si toho vážím. Otočil se zpět k monitoru. Odpoledne to oznámím zbytku firmy. Sylvie odcházela z kanceláře s těžkým kamenem na hrudi. O 5 méně. 3 měsíce, to se dá vydržet. Jenže následující týden se situace ještě více vyostřila. Ty kontrakty, které je držely nad vodou, padaly jako domino.
Odstoupil další investor. Lukáš musel propustit další 2 lidi. Atmosféra v karlínských kancelářích by se dala krájet. Lidé chodili po špičkách, všichni se báli, kdo bude další na řadě. Sylvie dělala za 3. Převzala povinnosti propuštěných kolegů. Zůstávala v kanceláři hluboko do noci, brala si práci o víkendech domů, dělala první poslední, aby loď udržela na hladině. Ale nestačilo to. V sobotu ráno jí zazvonil telefon. Sylvie, potřebuji s vámi mluvit. Můžete hned přijet do firmy. Její hned znamenalo za půl hodiny. Budova byla prázdná a tichá. Vyjela do 12. patra a našla Lukáše v jeho kanceláři. Byl doslova zasypaný dokumenty. Sedněte si, hlesl unaveně. Posadila se. Co se děje? Zhluboka vydechl. Je konec. Nedáme to. Budu muset vyhlásit insolvenci a firmu zavřít. Sylvin svět se v ten moment zastavil. Cože? Proč? Nemám už žádné rezervy na provoz. Dluhy nás dusí a nové zakázky se nedaří sehnat. Podíval se na ní a měl slizy na krajíčku. Koncem měsíce končíme. Ten samý problém se vracel znovu, ať se snažila jakkoliv, jakmile něčemu začala věřit. Svět se kolem ní zhrůtil. Sylvie měla pocit, jako by ji někdo kopl do břicha. A co my? Co lidi? Co tu zbyli? Všechny vás vyplatím. Dostanete vše, na co máte nárok ze zákona. Ale pak je prostě konec. Prohrábl si vlasy. Je mi to tak strašně líto, Sylvie. Snažil jsem se. Opravdu jsem to zkoušel. Seděla tam. Úplně beze slova. A zpracovávala to. 6 měsíců. Pouhých 6 měsíců a sen byl pryč. A co vy? Zeptala se. Co budete dělat vy? Půjdu dělat nezávislého konzultanta. Vezmu menší projekty, začnu úplně od nuly. Zadíval se na ní, ale nemůžu vás vzít s sebou. Nemám už peníze na to, abych vás mohl zaplatit. Sylvie nasucho polkla a jen přikývla. Chápu to, ale mám pro vás něco jiného. Lukáš vzal ze stolu vizitku a podal ji. Tohle je David Fiala. Známe se už dlouho. Vlastní globální překlady, což je velká a hlavně velmi stabilní překladatelská agentura. Říkal jsem mu o vás. Zoufale hledá schopné lidi. Sylvie se podívala na bílý kartonek. David Fiala. Globální překlady Sir Norco. Chce vás vidět u pohovoru, pokračoval Lukáš. Vychválil jsem vás až do nebes. Vaše jazyky, vaše nasazení. Zaujalo ho to. Kdy tam mám jít? Crew v pondělí v 10 ráno. Adresa je na druhé straně. Lukáš vstal a popošel k velkému oknu, ze kterého byl výhled na Prahu. Jste zatraceně dobrá, Sylvie. Jakákoliv firma bude mít obrovské štěstí, že vás získá. Nenechte si tohle proklouznout mezi prsty. Sylvie si vizitku uložila do kabelky. Děkuji vám. Neděkujte. Je to nejmenší, co můžu potom všem udělat. Přišlo pondělí. Sylvie vstávala s obrovským uzlem v žaludku. Oblékla si svůj nejlepší pracovní kostýmek a na adresu agentury dorazila zase s předstihem. Kanceláře globálních překladů nebyly tak luxusní jako Lukášovi v Karlíně, ale působily velmi profesionálně. Recepční se na ní usmála a odvedla ji přímo do zasedací místnosti. David Fiala vešel o pár minut později. Byl to sympatický padesátník se šedivými vlasy a tenkými brýlemi na špičce nosu. Sylvie? Těší mě. Posaďte se. Sedla si. David otevřel desky s jejími materiály. Lukáš o vás mluvil v naprostých superlativech. Říkal, že mluvíte 7 jazyky, máte skvělé vystupování, zkušenosti s mezinárodními klienty a extrémní pracovní morálku. To od něj bylo velmi laskavé. Lukáš není z těch, co by lidi chválili pro nic za nic. Usmál se. Zkuste mi říct něco o své cestě. Jak se člověk naučí tolik jazyků? A tak mu to všechno pověděla. O hotelu na Starém Městě, o lidech na recepci, o učení se po nocích. O pádu hotelu a o té zapadlé restauraci
a nakonec o Lukášovi. David celou dobu mlčel, jen občas souhlasně pokýval hlavou a něco si zapisoval. Když dopovídala, zavřel desky. Je to fascinující příběh. Opravdu. Spojil ruce na stole. A teď k vám musím být naprosto upřímný, co se týče naší pozice. Sylvii znovu hrklo v prsou. Hledáme člověka na pozici juniorního překladatele. Není to manažerská a organizační pozice, jako jste měla u Lukáše. Platově je to výrazný krok dolů. Budete celé dny u počítače překládat technické a právní dokumenty. Až po čase bychom vás začlenili do přímých mezinárodních jednání. Podíval se na ní velmi vážně. Je to krok zpátky. Na druhou stranu firma roste. Je tu prostor pro kariérní postup. Chci ale, abyste měla reálná očekávání. Sylvie tu informaci zpracovávala. Nižší plat, mnohem nudnější práce, krok o několik příček níž. Ale byla to šance. Momentálně její jediná šance. Jaký by byl ten plat? Zeptala se. David vyslovil částku. Bylo to o 40% méně, než měla u Lukáše, než se začalo propouštět. Sylvie zhluboka vydechla. Šlo by z toho přežít. Odřela by to, ale dalo by se to zvládnout. Byl to obrovský skok dozadu, ale byla to lepší alternativa, než jít zpátky leštit stoly do hospody. Dokdy potřebujete moje rozhodnutí? Zeptala se. Nejlépe hned dnes. Potřebuji někoho, kdo nastoupí od příštího pondělí. Sylvie sklopila zrak ke svým rukám. Vzpomněla si na ty zlé časy v nezaplaceném bytě na Žižkově, na odpojenou elektřinu, na ty bezesné noci. A pomyšlení, že by musela znovu servírovat svíčkovou někomu, kdo s ní jedná jako s odpadem, ji donutilo se rozhodnout. Beru to, řekla pevně. David se usmál. Skvělé, vítejte v našem týmu. Vstal a natáhl k ní ruku. Uvidíme se v pondělí v 8. Přineste si občanku a potvrzení o vzdělání, sepíšeme smlouvu. Sylvie vyšla ven do pražských ulic plná smíšených pocitů. Úleva, frustrace, naděje i strach. Vytáhla mobil a vytočila Lukáše. Zvedl to okamžitě. Tak, jak to šlo. Dostala jsem to. Nastupuju od pondělka. Já to věděl. Jeho hlas zněl tak upřímně šťastně. Gratuluju, Sylvie. Obrovská gratulace. Děkuju za všechno. Ne. Já děkuju vám, že jste to se mnou v té firmě vydržela až do úplného hořkého konce a že jste mi dala šanci, i když jsem si ji na začátku vůbec nezasloužil. Sylvie ucítila, jak ji pálí v očích slzy. Tak se mějte, Lukáši, někdy se ozvěte. A tak začala znovu, zase od nuly, protože občas vám život nenabízí perfektní příležitosti. Nabízí vám jen ty, které jsou momentálně dostupné. A je na vás, jestli po nich sáhnete nebo ne. Ona to udělala. Uplynuly 4 měsíce. Její dny v globálních překladech byly rutina. Technické manuály, právnické smlouvy. Byla to stabilní, ale absolutně bezbarvá práce. Pak si ji jednoho čtvrtka zavolal David do kanceláře. Zítra máme extrémně důležitou schůzku. Klient je z Německa. Bude to probíhat v Grand Hotelu Praha. Chci, abyste šla se mnou. Sylvie stuhla. Grand Hotel Praha. Ten hotel. Místo, kde se to všechno naučila a o všechno přišla. V pátek dorazila na místo 15 minut před schůzkou. Hotel se po dlouhých měsících rekonstrukce pod novými majiteli znovu otevřel v plné slávě. Výtahem vyjela do manažerského patra, vstoupila do luxusní zasedačky a stuhla. Stál tam Lukáš Novotný. Právě vedl živou konverzaci s elegantní německou manažerkou. Když Lukáš zahlédl Sylvii, rozzářily se mu oči. Sylvie. David vypadal trochu zmateně. Vy dva se znáte? Samozřejmě. Sylvie byla ta absolutně nejlepší asistentka a projektová manažerka, jakou jsem kdy měl, pronesl Lukáš. Schůzka proběhla. Sylvie překládala každý detail, bezchybně, suverénně. Jakmile jednání skončilo
a Němka odešla, David si musel jít ven zatelefonovat. Zůstali tam jen oni dva. Jak se máte? Zeptal se Lukáš potichu. Žde to. A vy? Je to lepší. Z insolvence jsem se vyhrabal. Dokázal jsem sehnat nové, velmi solidní investory. Buduji to od základů znovu. Zhluboka se nadechl a přistoupil blíž. Sylvie, já jsem nepřišel náhodou. Já věděl, že tu budete. Zamračila se. Jak to myslíte? Když jsem domlouval s Davidem tlumočení, požádal jsem ho přímo o tu jeho nejlepší němčinářku. Doufal jsem, že to budete vy. Vytáhl z aktovky úhledné desky. Mám pro vás návrh. Položil je před ní. Chci vám nabídnout podíl ve firmě. 20%. Nástupní plat vyšší než to, co jste měla, když jsme končili. A plný podíl na zisku. Sylvie vzala papíry do ruky. Skutečně to tam bylo černé na bílém. Vy to myslíte vážně. Proč? Protože jste ta nejlepší, s kým jsem kdy pracoval. A protože vám věřím na 100%. Zpříma se jí podíval do očí. Dělal jsem obrovské chyby, ale poučil jsem se z nich. Sylvie tam stála. V hlavě se jí promítla ta hospoda. Jeho posměšky. Dřina, kterou do toho dala. Její pády i opětovná vstávání. Cesta z úplného dna. Musím si to promyslet. Lukáš chápavě přikývl, vzal si věci a odešel ze sálu. Sylvie zůstala stát u obrovského okna s výhledem na Staroměstské náměstí. Vyndala z kapsy mobil a vytočila jeho číslo. Když to hned zvedl, řekla, přijímám. Ale mám jednu jedinou podmínku. Už nikdy v životě si mě nijak netestujte. Platí. Vítej zpátky, společníku. Sylvie se usmála. Nebylo to o štěstí. Bylo to o té urputnosti nepolevit ani ve chvíli, kdy všichni očekávali, že se zlomíte a vzdáte. O 6 měsíců později už nová firma jela na plné obrátky. Krásné moderní kanceláře, skvělé smlouvy a Sylvie už nejen jako asistentka, ale plnohodnotná partnerka měla konečně respekt a uznání, které si vždy zasloužila. Nikdy nikoho nepodceňujte podle toho, kde se zrovna nachází, protože to, kde zrovna stojí, možná není jeho finální volba, ale pouhá fáze, kterou musí projít. A každá fáze jednoho dne skončí. Zvláště tehdy, když se vy sami rozhodnete, že je na čase ji ukončit.